Jmenuji se Veronika Douchová a jsem Head of School of Media and IT, vedoucí školy. A především jsem lektorka tady na téhle škole. Učím hlavně předměty, které souvisí nějak s matematikou nebo s databázemi. A v poslední době se věnuju hodně předmětům, které rozvíjí takzvané měkké dovednosti studentů. Měkké dovednosti jsou přesně něco, co si myslím, že ve světě IT je v dnešní době strašně podceňované a přitom to dává studentům nebo lidem pracujícím v tom oboru obrovskou výhodu na trhu práce. Jsou to, když je to zjednoduším nebo dám příklady, tak je to třeba schopnost práce v týmu, domluvit se, vyjednávat i s klientem, pochopit toho klienta nebo zákazníka, s čím přichází, schopnost dávat mu otázky tak, aby tomu ten zákazník, který není ajťák, aby tomu rozuměl, vlastně na co se ho ptáme a co po něm chceme. Je to taky schopnost třeba vymyslet pěkné řešení, rozmyslet si, jaké jsou možnosti a skutečně z nich vybrat to nejlepší řešení na základě různých kritérií, ať už je to cena, ale třeba to taky může být jednoduchost užití pro toho klienta nebo možnost se rozvíjet dál do budoucnosti. Těch kritérií může být několik. Já jsem vlastně učila na několika českých státních univerzitách, než jsem přišla na Prague College. Prague College mi vlastně dala jako učitelce možnost učit trochu víc po svém a přinášet do té výuky věci, které mi přijdou podstatné. To české školství je přece jenom trošku rigidnější a myslím si, že i to, že Prague College je vlastně malá univerzita a sází na silné osobnosti, tak dává těm učitelům možnost přinést to, co jednak oni sami považují za strašně důležité v tom jejich oboru, ale zároveň vlastně učit i metodou, která jim nejvíc sedí a která sedí vlastně i těm studentům, které mají před sebou. Prague College především má malinkaté skupiny studentů. To znamená, že ten učitel s nimi může navázat, řekla bych, osobnější kontakt a díky tomu může jak tu výuku, tak ale i její obsah přizpůsobit přesně tomu, co ten student potřebuje. Protože studenti už v dnešní době chodí, každý z nich si něco předtím vyzkoušel z IT. Někdo udělal webovku, někdo trošku programoval, někdo zkoušel animaci. A je skvělý v tom předmětu je dál rozvíjet přesně v té části, která jim chybí, nebo dokonce, která je nejvíc zajímá. Tak to Prague College umožňuje. A samozřejmě je schopná jako malá škola mnohem rychleji reagovat na to, co se děje venku. Ty předměty nejsou daný navždycky. Jsou prostě noví, reagují na to, co se děje. Co považuji za velikou výhodu, která podle mě není tak známá, tak to je ta, že když student studuje v jazyce, který mu není jako rodným, tak ho to nutí vyjadřovat se mnohem přesněji. Mnohem hůř se mu okecává něco, nebo mnohem hůř tak jako povídá okolo, protože zas takovou znalost nemá. A tudíž ho to nutí vyjadřovat se přesně, jasně a jednoduše. Pro učitele je to náročné, ale myslím si, že ty studenti získávají neuvěřitelnou zkušenost, kterou jim nikdo jiný nemůže dát. Kromě teda toho, že ty studenti chodí z celého světa, tak máme obrovskou výhodu taky v tom, že máme v těch hodinách poměrně hodně holek, což v tom IT nebývá až tak běžné. A moje zkušenost, protože jsem vždycky učila matematiku a řekněme přírodní vědy a učila jsem mnohdy skupiny studentů, které byly jenom kluci, tak můžu říct, že ten rozdíl mezi tím, jak se vlastně ty studenti v průběhu toho studia vyvíjí, je obrovský rozdíl, jestli je to čistě klučičí skupina, nebo spousta kluků jedna holka, anebo jestli je tam těch holek třeba 3-4. A je to, myslím, obrovský přínos jak pro ty kluky, tak pro ty holky vlastně být v těch mixovaných týmech a učit se dohromady. Tak jednak je potřeba říct, že všichni naši studenti, teda ty graduanti, všichni mají práci. 100% zaměstnanost. Někdy je to až trošku moc, že oni dostávají práci už v průběhu studia, protože prostě jejich schopnosti a znalosti jsou na takové úrovni, že si práci v podstatě nacházejí i hned. Hodně z nich se vydává na dráhu freelancers, jako samostatně výdělečných lidí. Mnoho z nich ale dostává práci a teď ta škála opravdu jde od
mexického startupu po německou korporaci, jako největší rozptyl, jaký si člověk může představit. Myslím si, že je to proto, že ten náš program je, jako co se týče znalostí, tak dává opravdu široký základ, ale zároveň si myslím, že opravdu ten důraz na tu práci v týmu, kooperaci, vyjednávání, psaní reportu, reportování do různých forem managementu a velký důraz na přesnost, jasnost a jednoduchost vyjadřování, že to je přesně to, co jim dává takovéhle práce. Různé příklady jsou třeba i, že k nám přišla studentka, která už měla bakaláře z ekonomie. U nás vlastně udělala jenom 2 roky tak studia, ekvivalent vyšší odborné školy. Odstěhovala se do Španělska a během týdne dostala práci, a to v době, kdy ve Španělsku byla 40% nezaměstnanost mladých. Takže druhý příklad může být inženýr, který k nám relokoval z Jižní Ameriky. Byl to člověk, který už byl inženýrem v IT, měl v kapse 2 patenty, které udělal, jako to znamená někdo s obrovskou zkušeností. On přesto si u nás udělal magisterské studium v computingu a říkal, že mu to dalo obrovskou výhodu na trhu práce v tom, že studoval v angličtině a říkal, že právě ten důraz na kvalitní řešení, dobře vybrané řešení, kde to člověk je schopen to řešení obhájit klientovi a prodat mu ho, tak mu vlastně během 1 měsíce získalo práci jeho snů a to bylo zrovna německá banka.